Dobrý den, já jsem Pavel Říha, zakladatel klubu Placen za svou existenci a online strateg. V momentě, kdy začnete online podnikání, tak potřebujete, aby se to nabalovalo na sebe jako sněhová koule a aby to prostě stále rostlo a rostlo. Aby každá akce, kterou uděláte, tak abyste z ní těžili dlouhodobě do budoucna. Tohle to je potřeba a to většina lidí jednoduše nedělá a nemá tu celkovou strategii, nemá ten celkový plán. A potom, když toto nemáte, když vlastně nepostupujete strategicky, tak můžete klidně strávit dlouhý roky v online podnikání s tím, že se furt jenom trápíte a nefunguje tohle, nefunguje tamto, protože jste to neposkládali dohromady tím správným způsobem. A tohle to se je třeba učit, tohle to je třeba hledat. Jak úspěšně skládají svoje online podnikání, jaký modely jsou zatím a jak to vlastně na sebe navazuje. Říká se tomu i cesta zákazníka. A můžu vám potvrdit, že mám desítky příběhů z mentoring klubu, kde provázím lidi právě k těm výsledkům a mám desítky příběhů, kdy ty lidi jako často roky nějakou aktivitu na internetu dělali, ale nevedlo to k těm výsledkům. A pak začali postupovat strategicky. Pak začali ty věci skládat za sebe správným způsobem. A najednou jsou tam výsledky, prostě podnikání za poslední měsíc vydělal o 235% víc než předchozí měsíc. Někdo tam píše, vydělal jsem nejvíc peněz ve svém životě za poslední měsíc. A takovýhle příspěvky. A já z toho mám obrovskou radost. Druhá nejčastější chyba. Jaká je druhá nejčastější chyba? Ona se dost spojí s tou první. Je to vytrvalost. To znamená, vytrvalost nemá příliš smysl, pokud tam nemáte zároveň tu strategii a netěžíte z těch akcí, které jste udělali v minulosti, v přítomnosti netěžíte do budoucna. Ale pokud to nabalujete jako tu sněhovou kouli, tak najednou je ta vytrvalost naprosto podstatná. A v momentě, kdy vytrváte nabalovat tu sněhovou kouli, tak neexistuje jiná šance, než že uspějete. V momentě, kdy jste vytrvalí, nabalujete sněhovou kouli a třetí věc je, jednoduše ladíte to, co jste rozdělali. Koukáte se, jaký části fungujou, jaký části nefungujou a vylepšujete to. To znamená, ne, že to zahodíte rovnou do koše, tohle to nefunguje, tady jsem prostě připravil webinář, nikdo si na něm nic nekoupil, tak půjdu dělat něco jiného a napíšu e-book. Tohle to je přesně to, kde ztrácíte čas, ztrácíte energii a vlastně se neposouváte vpřed, šlapete vodu na místě. Ale v momentě, kdy vytvoříte webinář, zjistíte, že něco tam možná nefungovalo, pak upravíte vstupní stránku, pak přeskládáte trošku třeba slajdy na webináři a najednou to funguje o trošku líp. Příště se zase na to kouknete, zjistíte, co fungovalo, co nefungovalo, vylepšíte to a funguje to o trošku líp. Příště k tomu webináři přidáte, dejme tomu, ještě ten e-book, ale bude to vzájemně provázané a třeba ten e-book zdarma bude odkazovat na ten webinář a zase to bude fungovat o trošku líp. A takhle to vlastně skládáte do toho celku. O tom to je. O tom je i moje kniha Z nuly na milion. V té knize najdete komplexní strategii, opravdu od A do Z, jak proměnit tu svoji vášeň v biznis, jak využít právě ty klíčové strategie, abyste nabalovali tu sněhovou kouli, abyste prostě nepracovali chvíli na tom, pak to zahodili a šli pracovat na něčem úplně jiným, protože to k úspěchu nevede. Aby to bylo kontinuální, abyste každý den udělali jeden krůček na těch schodech k úspěchu.